to není jenom prostě já a ty, ale... Jo, tady jsou moje věci, tady jsou moje věci! Dej mu je meč. No, jenom. Ne. Ještě ti staví jednou. Což je hrobovou. Týren. Dream Intelligence. A nejlepší na tom je, že oni půjdou po tobě. To je není fér, ty máš luk, nebo kdo to střílí? Skeleton, a já ho mám taky. Svíňák. Počkej, pojď dolů. Jo, a to mě pak zabiješ, ne. Jsi chtěl vypnout ty mobil, že jo? A, ne, pice. Ježíš, já jsem ho po něm hodil. Hele, on jak bude mít málo, tak já ho připadnu. Vyskočím. Ty se teď dobře bavíš, co? No, jako když po tobě jde pavouk, zombík a skeleton, tak jo. Ne. No, to musím toho blbýho skeletona zabít. Ty, ale už nemůžu. Pro pána. Ještě ten pavouk skáče radostně. Tak. Nějaký věci mám s druhám. Já jsem se potom odtoweringoval. Tak tohle kolo si vyhrál. No tohle za.